našem demokratickém systému máme vlastně moc zákonodárnou, moc exekutivní a moc soudní. Teďka ve Venezuele je snaha, aby byla ještě čtvrtá moc, a to je moc lidová, kde právě se nějak zabuduje do ústavy to, že každý občan má nejenom právo volit, ale aktivně se zúčastňovat těch rozhodovacích procesů. A to právě se děje nejvíce na místní úrovni, právě skoro na radnice. Radnice to je takový dobrý příklad, kde prostě tam jsou velice silní ty prostě spolu ty rady těch obyvatel, prostě je tam velice, jako za to, velice dobře zakotvená spoluúčast. A na druhé straně prostě je ta druhá strana té politiky, která je právě třeba jak vynaložit prostředky, které dokážou konvencované prostě zdroje, jak naložit zdroje jako je ropa, jak naložit třeba zahraniční politiku, což je taky důležitý námět, tak tam skoro existuje určitá hegemonie třeba. A právě ta ústava, jak kdyby trošku stabilizovala ten status quo, ale dnes to mi dává hodně možností radám působit na místní oblasti. A na druhé dává hodně pravomocí Chávezovi působit v monetární ekonomice, právě tam, kde veliká závislost třeba centrální banky Venezuely na prezidentovi, v zahraniční politice, v politice ještě jako zákonodárné. Tudíž je tady snaha teďka najít prostě prostor, kde by tyto dva poli moci, které už nejsou státní, už prostě jdou prostě za ten starý venezuelský státník sice existuje, dokáže dokonce jako dělat nemalé problémy všem těm hnutím, ale prostě už je oslaben a už není funkční, nebo není aspoň efektivní. Tento prostor mnozí říkají, že by se mohlo nalézt právě té nové socialistické sjednocené strany Venezuely. Teďka samozřejmě před námi otázka, jestli se tohle podaří. Ta socialistická strana Venezuely by měla vycházet už z těch dřívějších zkušeností, kdy vlastně při volbách, právě při prezidentských volbách se udělali třeba bolívarské kluby, udělali se výbory za Chávezem. A ze všech těchto předešlých zkušeností by měla být tato strana, to by právě měla být ta spoluúčast co nejširší, kde by právě funkcionáři měli být placení prostě málo, by mohli být udovolatelní, byli to funkcionáři, kteří by měli být daleko závislejší právě na těch radách. A na druhé straně by se tam měla reflektovat i ta prostě politika Chávezem a vlastně ta celá strana by měla nějak prostě jako fungovat jako pojítko, jako ten prostor, kde myšlení Chávez, jeho moc, se konfrontuje s tou mocí jako místních výborů, nebo prostě jako místní krajský nebo okresní. To je velice důležité, protože dneska ten prostor chybí. Dneska chybí to, že to lidové hnutí se dokázalo dostatečně za prvé emancipovat vůči Chávezovi, který vlastně on sám startoval ten proces socialistické strany. Takže je to něco, co vlastně to hnutí samo neudělalo. To hnutí čekalo, až prostě Chávez vytvoří nějaké podmínky, až potom do toho jde. A to mě právě patrný, jak to hnutí je strašně závislé na tom prezidentovi. Je závislé na jeho osobě, na jeho politice. A prostě nevyvíjí dostatečnou snahu jako být samo nějakou protagonistou. Protože základní takový pojem jako celé té bolivarské revoluce je protagonismus, prostě, aby lidé hrál nějakou hlavní roli v těch rozhodovacích procesech ve společnosti. A dnes prostě vidíme, že tady některé státní politiky, které jsou v rukou těch lidí, a jsou tady určité státní politiky, které tam vůbec nejsou. Právě zahraniční politika, ekonomická politika. I tam prostě, pokud vyrostou nějaký dělnický rady, nebo prostě pokud se z národní půjci, tak to je daleko závislější na vůli prezidentovi, než na vůli toho celého hnutí. A právě tam jsou některé konflikty třeba mezi odborářskými centrály, které by chtěli daleko rychleji znárodnit průmysl, které by chtěli navízovat znárodnit, aniž by dávali kompenzace těm předešlým vlastníkům, co se nezděje. Třeba znárodnění ropného průmyslu se stalo díky tomu, že Charles zaplatil 20 miliard amerických dolarů jako mezinárodním firmám. A samozřejmě oni, protože tam ještě mají jako nějaké podíly, takže oni ještě mají jako další zisky. Ale třeba, a právě zisky ze zdrojů
čáte, tak potom rozhoduje i moudře o tom, že dá do rozvoje zdravotnictví, zemědělství, do nějaké diversifikace té celé ekonomické struktury, aby nebyla závislá na té Evropě. Ale nelze nevidět, že všechno ty rozhodnutí jsou brány prezidentům. A potom nějaký prostě to, ty místní společenství vytváří tomu podmínky, aby byly splněny. Tudíž je tam patrná závislost nutí na třeba. A právě socialistická strana Venezuela by mohla být tím místem, kde by se mohli prostě nějak setkávat s tyto dvě věci. Právě protože ten stát už neexistuje, ten stát prostě už je dneska biologická struktura, která více je zátěží, protože která se snaží, která teda jako ve většině případě je obtíží vůči veškerým těm i rozhodnutím třáveze, která je hodně závislá třeba jako na vůli a zvůli funkcionáři, zda do určité vesnice dorazí prostě ten karavan zdravotníků, který vysílá třáve z potaly, se mohli ošetřit místní obyvatelé. Zda prostě se bude investovat do toho či jiného. Zda vůbec jako nějaký budou upevněný, tak to je samozřejmě závislé na tom státě. A teďka je prostě snaha, aby socialistická strana Venezuely nějak připojovala ten stát, aby se stala jako nějakou strukturou, která bude daleko více jako daleko více účastní, protože ten stát je stále byrokratizovaný. Já si myslím, že další zajímavá věc je trošku i to sociální studium toho celého hnutí. Hodně se říká, že to je hnutí domorodých obyvatel. Do určité části je to pravda, ovšem nelze podle mě říkat, co jsem taky slyšel hodně v médiích, že jsou to třeba rasistická hnutí. Že? Prostě je pravda, že Chávez je prostě domorodý obyvatel, nebo prostě má nějaký ty rysy a většina domorodých obyvatel se tedy s tím stotožňuje. Ale nesetužuje se s tím, protože jenom má určitou barvu pleti, ale protože nosí to určitý prostě jako sociální význam. Jako tak, jako Rafael Correa, který je prezidentem Ekvádoru, není domorodý obyvatel. Nebo není domorodec, ale většina domorodců ho volí. A nebo naopak Guatemala, kde kandidovala na Roberta Menchu, protože je dokonce Nobelová míra, je domorodkyně, tak většina domorodců ji nevolila, právě protože nedokázala pochopit nějaký ty sociální úvody nebo ty sociální obsahy. Chávez dokáže, zaprvé díky tomu, že část je to domorodec, ale protože dokáže pochopit ty obsahy, které potřebují, dokáže pochopit jejich problémy, dokáže analyzovat, dokáže dokonce i vyřešit. Tak právě proto domorodci hrají velice důležitou roli v tom. Je to hnutí, které vlastně není dělnické. Je dokonce, bych řekl, že dělnické, že tamto dělnické hnutí je docela i jako menší. Je to jeden z těch hlavních představitelů, ale ne jedný. Možná ne nepoprotkujíš, to nevím. Neřekl, jestli je poprotkujíší nebo ne. Ale je vidět, že dnešní hnutí, který prostě má i se srovnání s Evropou daleko ambicioznější cíle, není dělnické. A to podle mě otevírá tedy otázku, co jsme jako si tady mluvili předtím o ruské revoluci, ale to je prostě předtím ještě jako nezráno, nebo i včera. A o tom, co vlastně mluví celá jako nějaký ty komunistické strany nebo hnutí, mluví o dělnictvu. A dnes prostě vidíme, že tyhle celá jako hnutí, která mají ty emancipační cíle, možná jako daleko tisíce na tisadnější než Evropě, jsou udělána z dělníků, domorodců, rolníků a dokáže dokonce mít výsledky větší než třeba evropské dělnické hnutí. To je prostě daleko silnější, může být organizovanější, má zakořeněnější historii. A tohle potom jako otevírá i názorstvo, protože jak si myslíte, že dneska dělnictvo sice jako ve Venezuele je důležitým aktérem, ale není jediným, není ani ten tím pilířem té moci nebo prostě té spolupnosti. A to je určitě z jedných jako důležitých otázek, který musí já kladu teda a myslím si, že bychom si to měli tásky my. Je určitě pravda, že dělníci ve Venezuele jsou hodně aktivní. Jsou aktivní právě v tom, že chtějí sami vytvářet dělnické rady, chtějí být taky představiteli prostě té spoluúčasti. Leč jsou v tom zložení, protože prostě tam, protože to dennodenní boj, že to dennodenní úsilí. Není to prostě ve Venezuele nebylo zrušeno prostě jako vlastnictví výrobní.